dráze 6 a 7 pomalu Ústecký, Záhodnice, Suchanov, Artén a Koníček Šimon a na 8 dráze Svoboda Jan z Hradčanského pěveckého klubu. A poslední rozhodnutí a poslední trati probíhá souboj o prvenství. Zatím vede na necelých 100 metrech a už je to Děkujeme, máte krásný pohled na boj na první místě.